Zpívání pod vánočním stromem. I v Mimoni se na náměstí slavnostně rozzářil vánoční strom a při té příležitosti byl pro příchozí připraven bohatý program. Zpívalo se, hrálo divadlo, nechyběly vánoční pochoutky, teplé nápoje a samozřejmě Ježíškova pošta. Na začátku adventu se i letos rozsvítil v Mimoni vánoční strom. Vy jste tam letos byl poprvé jako starosta města, probíhal tam nějaký program, jaký? Já jsem tam byl poprvé jako starosta města, v podstatě jsem se na to šel hlavně podívat, protože nebyl čas ani ho zařizovat, tak to jsme to nechali na odboru kultury. Jediné, co jsme přemístili, tento stromeček z kostela na náměstí, aby tam bylo více místa. Je pravda, že jsem tam našel pár chyb, hlavně o rozmístění stánků. Zvukař se nepovedl letos, musím to říct na rovinu, zvukař se nepovedl. Ale letos, příští rok vlastně už bude stromeček dán na náměstí, ho chceme udělat, tam zasadíme asi strom živý, někam doprostřed na louku, zámeckou louku. Zde bude pódium a stánky budou vlastně na náměstí, aby tam více bylo prostoru a budeme se snažit dostat do města mimo ně více stánků. Vy jste mi v krátkosti zhrnul, jaké byly změny a teď možná k tomu programu, co jsme tam vlastně viděli, jaké byly stánky a co třeba plánujeme příští rok? Takže stánků tam bylo poskromu, bych řekl, příští rok bych chtěl aspoň dvojnásobek tam, hlavně aby lidi nestály dlouhé fronty a nebyly mačkány na sebe. Programu tam zpívali děti ze Ralsko a ze Šomírová, kdy toto bychom chtěli udělat i příští rok, aby zpívali hlavně děti a Zuš Snítil, aby se zpívaly a sbory, které vlastně mimo ní máme, ale vůbec se sem nezvou a nevím jaký důvod proč, ale příští roky chceme pozvat tyto sbory, aby zpívali pro město. Letos zde vystupovali nějací ochotníci a příští rok tam plánujeme, aby zde vystupovali hlavně občané města Mimoně, kteří zde se starají o kulturu. Pane starosto, už máme nějakou zpětnou vazbu, protože hlasů o přestěhování stromu z kostela na náměstí bylo spoustu, byly z různých stran. Sešlo se letos více lidí na náměstí, než bylo v minulých letech? Ano, více lidí se zde sešlo, my jsme to trochu nečekali, že se jich sejde tolik. A byla zde chyba teda, že v podstatě jsme ten prostor zúžili těmi stánky a proto příští rok už se z této chyby poučíme a budeme čekat stejnou návštěvu. A těšíme se na ní. Tak chtěla jsem říct, že nám nezbývá, než se těšit. My se rozloučíme, děkuji za rozhovor. Já také, naschledanou.